Takže ahoj všem, máme za sebou úžasný e-salon, kde jsem měl tu čest, že se u mýho auta stavilo snad 200 lidí za ten den. Jsem tam otevřel dveře a kufr a tohle a přišlo se podívat strašná spousta lidí, což bylo super, akorát jsem potom večer nemohl ani mluvit, jak jsem tam vlastně od rána do večera všem vysvětloval, jak to funguje. Ale super, mám docela dost odběratelů zase nových od té doby. Nicméně tam proběhlo i jako vlastně taková v oddělené místnosti, tam proběhlo vlastně sraz tesláků, kde jsem měl tu čest vlastně poznat se jako s lidma, co mají Tesly a hlavně jako s vedením asociace a tak dál, což je super, zdravím. A dozvěděl jsem se tam jako docela zajímavé věci. Jednak, že je plánovaný snad do konce příštího roku by měly přibejt superchargery Ústí nad Labem, něco kolem Plzně, Český Budějovice a Hradec. Nebo Pardubice, prostě něco mezi, což je úplně super, protože to jsou přesně ty místa na mapě, je vidět, že opravdu ta Tesla to sleduje a vlastně zjišťuje, kde by se to hodilo, tak to jsou přesně ty místa, kde by to bylo úplně super a kde by to fakt hodně pomohlo. Ještě by pomohlo něco u Jeseníků a tak dál, ale tak to se určitě bude rozšiřovat, nicméně ty ostatní, že jo, nabíječky a tak dál se rozšiřují společně s tím. Takže to je jedna věc. Druhá věc, která mě jako hodně zaujala a kterou jsem sám nevěděl, je, že když máte havárii s Teslou a vybouchnou airbagy, tak zhruba do hodiny vám Tesla volá, což tohle jsem teda věděl, protože na to jsou jako super videa, prostě na YouTube můžete najít, jak lidi úplně chválejí, že vlastně, samozřejmě v Americe to je dřív než do hodiny, tam je to skoro okamžitě po tom, co se nabouráte, to je samozřejmě vždycky jenom podle toho, kolik máte aut, jestli máte oficiální zastoupení a tak dál, takže v Čechách, co jsem tak slyšel, tak je to do hodiny teda, což není úplně dobrý, jako když vám do hodiny volají a ptají se, jestli něco nepotřebujete, jestli jste zdraví. Ale když vám volá jako v rámci minut, tak to je jako fakt super a vlastně dokážu vám pomoct zařídit třeba pojišťovnu a tak dále v té stresové situaci, což je teda jako luxusní přístup. Právě proto, že oni mají vlastně online, že jo, reporting a online vidějí, co se s tím autem děje. No a teď to B. Samozřejmě zase Musk jako maximální bezpečnost, prostě nechce, aby se stal nějaký incident, takže smysl to dává. Akorát by bylo dobrý to těm lidem říct teda, jo, takže, což jsem teda slyšel, že se prej neříká těm lidem, takže je dobrý to vědět, takže když vám bouchne ten airbag, tak se vám vypne supercharging, nabíjení, jako nemáte možnost nabíjet na superchargech, což teda upřímně řečeno, jako, teď je ještě otázka, což jsem tam nezjistil, jestli teda jenom na superchargech, nebo jestli nejde nabíjet vůbec, ale myslím si, že to budou jenom supercharge, protože jinak by to bylo jako hodně nevýhodný. A ono to dává smysl, protože ty superchargery jako do toho perou opravdu velký napětí a proudy a jako ten vlastně incident toho, když vybouchnou ty airbagy, tak s tím může něco udělat, takže dává to zkrátka smysl. Akorát by to bylo dobrý to těm lidem říct. No. Takže ve chvíli, kdy to nahlásíte, tak to auto vám znemožní nabíjení na superchargerech. Když strčíte ten nabíjecí konektor, tak on nejdřív komunikuje, tak jako to svítí modře, to je ten handshake, to je to jako třesení rukou mezi autem a nabíječkou a pak to začne svítit zeleně, kde vlastně už je to, že to nabíjí. A tam právě už je jenom to modrý a pak už to nezačne nabíjet. Zapnou vám to až teprve, když půjdete do certifikovaného servisu Tesla, nebo do originálního servisu, teda lépe řečeno, a vlastně a tam vám to opravějí a pak teprve zprovozní vlastně to nabíjení. Jo. A potom třetí věc, která mě zaujala, kterou jsem prostě využíval na Ukrajině, tak bylo, že
když máte tři fáze, tak a jedna ta fáze vám blbne, tak opravdu je možný jednu fázi jako odpojit, což bych přesně na té Ukrajině potřeboval, akorát je důležitý vědět, což jsem teda nevěděl, že to nesmí být L1, to znamená ta první fáze, což bohužel já jsem se trefil do té 33% pravděpodobnosti a odpojil jsem tu první fázi a ono mi to nefungovalo a proto jsem nechápal, proč to nejde, když mi ostatní říkají, že by to mělo jít, tak tohle je taky detail, který jsem nevěděl. Tak jo, takže díky moc a ať vám to proudí.